we came to party. Dobrý den, dámy a pánové. Bonjour, mon ami, já vás vítám u dalšího dílu Johanky z Arku. Minule jsme se zastavili tady v Užárga a tady nám naši kamarádi dělostřelci začali bombovat Žargo z jedné strany. Jakmile se dostanu dovnitř, tak přepnu na Alencona, protože mě zajímá. Mě totiž zajímá. Ready. At once. Mě totiž zajímá, jestli jsem tam nechal jsem tam Alencona v té vesnici, to vím. Ale... Hlavně uvidíme, jak kluci to tady rozbombějí. Tak já uložím a přepnu na Alencona. Alencon je pořád v této vesnici. A teď mě jenom zajímá, co tady je. A do prčic. Tady jsou věžičky a to se mi ale vůbec nelíbí. Protože Alencon je nemá jak rozbombit. Ale jinak to už je jenom brána a vlastně máme to jak rozbombit, jasně. Jasně, že jo. Se sední. Jasně, že máme to jak rozbombit. Nebo ne, jako nebudem bombit tu věž samotnou, ale zničíme lukostřelce nahoře. Pak se stáhnem. Nejspíš teďka přijdem o dost mužů. S čímž tak nějak počítám. Už se to pomalu jako, už nám pomalu krosej. Ale já, když se schovám a dám příkaz těm mým jednotkám... No, nebudu to riskovat. Ale Jire, ty jsi kde, jako? No, možná dobře, že to není. Ježiši, uhní. Lučišníci tam jsou, no jo. Moment. Alencon má... Jo, on to neumí, on to neumí. Do prkna. To jedno zdrháme. To je v pytli. Takže už víme, co budeme muset udělat z toho města, protože... Otevřeme Alencinovi bránu a tam prostě proběhne. Tak ještě, že jsme si to takhle vymlátili. A pozor. Je to tady. Takže já dám save a jdeme na to. To jedno dělo bylo evidentně zničený. A hned jsme v té centrální části. Hele, jsou tu bráchové. Jenomže já nemám čas, ty vole, já musím se dostat k tomu, k té bráně. Co je, co je, co je?
Takže budem muset oba dva porazit, to je úplně jasný. Tohle musím otevřít, rychle, to musím otevřít. Yes. A teď to Johan nějak musí zvládnout. F2. Lair, následuj Alensona. Trojka, F2. Nasvní na koňáka. A jedem, pojď. Já se jenom modlím, aby nám to nezavřeli. Pojď. Ano, je to otevřený. Jo, a Alenson přijíždí do města. O tohle mi šlo celou dobu. To je vlastně ten jediný důvod, proč Alensona s Lairem poslal na druhý břeh. Měl jsem jim teda ještě předtím poslat armádu, jo, ale... Na to už kašlu, už jsem ve městě a teď už to vyzabídím prostě. Vidíte, Alenson přijede na bílém koni. Skoro. Musíme jenom sejmout tady toho chcípáka. Tak, přepneme na Johanku. Kde jsou ty bráchové? Pojďte do nich. Žáne, ty jsi jako kde? Tak, sídlem jsou na tom ještě dobře. A kde je ten? Proč tam nebojuješ ty, saláte? Ty jsi blbec. On jen tak prostě zapomene bojovat, ten kluk. Ty krávo. To je dobrý masakr tohleto. Ježiši, ať to není nikdo z mých. Jo, zabili jsme Johna. Teď ještě zabijem tohohle saláta. Pojďte do něj, sejměte ho. Jo! Lair ho sejmu, hezky. Takže, já to uložím, to je paráda. Takže zabili jsme jednoho bráchu, druhý brácha je zraněný a nemůže bojovat. A jdem vyčistit Jargo. Co pak to je tak cennýho? Ale, 1000 peněz, několik. A hermaditový... Ale... Tak to schválně zkusím teda. Ještě máme nějaký svitek. Jo. Takže... Sice o nás vědějí, ale to jim jak prdu. My teď jdeme dobít tuhletu půlku Žarga. Jo, já ještě půjdu vydat rozkaz těm dělům. F2. Klucí. Tady ty kluky chci. Okay.
advising to location. Ready. Mobilizing to location. Mobilizing to location. Yeah. Tak. Kluci pochopili rozkaz, výborně, takže já teď můžu jít o něco klidněji smordovat. Vůbec netuším, kde je třeba takový Lair nebo Alenson, ale to budou asi na druhé straně. Kluci mají jednoduchý úkol, ty mají za úkol to prostě prolomit tady. No. A ten už zase bojuje, to je strašný blázen ten. Takže já mu jdu pomoct. Pro změnu zase ho musím tahat z průseru. Jo, takže opravdu Lair se nám tady vydal na dobrodružnou výpravu, ještě když má samý blbý zbraně, takže ty jeho útoky nestojí za nic. Ale ten mocný útok má hodně dobrý. To kluka bych nechtěl nasrat. Musíme někudy sejít dolů. Tak, co si vezmeme z dnešního dílu za ponaučení? Rozhodně nechoďte na žárko zepředu. To byste byli blázni největší. Protože to, co tam nás čekalo, to bylo... Nevím, jestli jste se toho vždycky všimli, ale stačilo jenom, jak jsme tam přiběhli. Bylo úplně strašně moc vojáků. Tam měli i děla venku. A garantuju vám, že byste tam vlezli s takovejma klidně i 20 vojákama a vylezli byste se 4, protože to je... Až budeme jednou město chránit a budeme stát na hradbách. Nebo vlastně jsme chránili. Vlastně ve druhém díle hnedka. Tak víte přece, jakou má úplně obrovskou sílu, když stojíte na těch hradbách a prostě za každou cenu. Chcete sejmout soupeře? Máme kušičku. Pecka. Hezky. A ta se mi páčí. A dochází nám potraviny. Ale ta kuše za to stojí. Co by hajzlové tady? Děla to zvládli sami. Hezky. Ještě jednou, F2. Dělo stůj. A dělo půjde sejmout. Tu anglickou věž. To samý i ty. Ježi, počkej, to jsme měli udělat ještě takhle. Takže, ty jdi. Za jeho, ty jdi za jeho. A ty jdi za jeho. Johanka, bum. Ve městech bych převážně hrál za Johanku, protože podle mě Johanka má
větší kontrolu nad těma generálama a dokážete ovládat líp takhle najednou. A oni vždycky, když jsou in, tak mají strašně tak mají větší sílu, prostě funguje to úplně stejně jak v bitvě, prostě když jste měli vedle sebe nějakýho matadora, tak jste prostě věděli, že jste mnohem víc v pohodě. Ano, na stržení věží už se pracuje. Dobrý je, že... Jo, tak to střílej, že jak... Já jsem si říkal, že jak tady prší, tak nebylo poznat, jestli... Jo, už střílej z těch hradeb, to je super. Třeba dostat nahoru. Vydržte to, kluci. Já to musím jít nahoru vymlátit, protože to je... Koukejte, to v obrovské množství... pidížvíků. Teď si představte, že na tohle to, co je pod náma, jdete zepředu, tyjo. Prostě tolik červený je pod váma a ještě čtyřikrát víc je nad váma. Koukejte, prostě. To než byste sejmuli, to je... Vydržte to, kluci. Už po mě střílej ty dělá ze spoda to, tak jsem prostě... Tak. Ještě část je vymlácená. Teď se jenom modlím, ať jim nikdo neotevře bránu tam dole. Už máme jen 4 vojáky, to je super, ty. Ty kráso! Kde jste nabrali cestou, hoši? Tam se přišly ty jednotky z celého města, pak jak jsme to proběhli rychle, tak... Hezky! Tak už zbývají jenom poslední 3 Lairovi vojáci. Čtyři generálové a to se sama vsadím o co chcete, že kdyby Angláni měli 4 generály a ty dobývali sami město, tak to udělaj, tak jim to vyjde. Ale když to dobývají Francouzi, tak s nima prostě musíte vejít vy, protože oni jsou jinak strašně ztracený. To je výborný kombo tohleto. Hoši se nám už zlepšili, co se týče kvality boje, což je super.
mi ještě nepodařilo prostě, abych dostal všechny 4 generály do města. Já si pamatuju, že prostě jednou jsem to hrál a nechal jsem si prostě, všechny jsem si nechal u toho Orleánu, tam jak na začátku stojí, tak tam všichni zůstali. A s Jovankou jsem to tady vymlátil sám. Nic se nám nepodařilo. To nevadí. Mně je to jasný. Ale prostě nemám tolik jednotek na to, abych to celý ubránil najednou. Tady to vypadá, že to kluci už vymlátili. Ano, kluci už to vymlátili. Tak. Ježiš, počkej, oni dobili tu vesnici. Sakra. Tak to teda ne, to se mi nelíbí. To se mi ještě nestalo teda, kdyby ty frajeři dobili tu vesnici zpátky. Tak to teda ne. Máš jídlo. No. Ale jsem to potřebuje. To bude od těch posil, tyjo, ale... No tak to bych stejně nedal, těch je tu kotel. Ty kráso. Ty vole. Jako posily celkem slušný, no. Plný dva oddíly. Tak pojďte, proboha. Vymlátíme tady a pak ještě rychle skočíme do... Dobrý, už je to naše. Tak. Hele. Truhla. Kamínek. Ježiš, teď bych strašně chtěla, abychom mohli už využít tu kasárnu vevnitř. Furt nemůžem. Co mi řekne, že je hezký, jo? Tak. Můžeme zase zpátky. A ty, můj drahý příteli. Ready. Já ti nasměruju. Před hradby, protože budu chtít. Tak. Protože my s klukama to obejdem.
Tady totiž vede taková zadní cestička. Jo. My zničíme ten přední voj. Já vím, že už nemáme skoro žádný vojáky, ale než bych zase se dostal k těm vojákům a než bych je prostě nakoupil, tak jo, než tam dojdu ty doktor. Zase nechci zdržovat, když už jsme tady, tak to vymlátím rovnou. Nevím, jestli bych vám tuto zadní cestu mohl doporučit, protože z několika důvodů se mi ta cesta nelíbí, za prvý. Jakmile prostě, pokud do ní chcete vůbec jít a využít jí, tak musíte překonat na obou začátcích té cesty ty dva oddíly, u kterých jsou ty věže. U toho jednoho jsou dokonce ty dvě, které jsme viděli. Což není úplně třikrát výhodný, protože se dá předpokládat, že vás zmasakrují hnedka. To samý tady, že jo, tady už jsme sice byli, ale prostě rozhodně to nebylo tak dobrý. Jsme přišli, prostě chtěli jsme to zničit, ale nevyšlo to. Teď přijde sranda. Teďka je přepadovka do toho jejich zadního voje a já se potřebuji dostat tady k těm hajzlům s těma pochodněma. Lučišníci tam nejsou úplně ideální, ale když zničíte ty dělostřelce, tak je to v pohodě. Vidíte, že je to prostě stejně strašná přesila. Já jdu zničit ty. Vydržte, kluci. Už to je skoro, vydržte. Tak. Výborně. Kluci, paráda.
Ale jsme to na jedničku, já vám děkuju. Děkuju vám, že jste se koukli na tenhle ten díl. Tenhle díl určitě byl trošku dlouhý, ale to nevadí. Dooblehli jsme žargo a můžeme se tedy vydat potom na další města. Rozhodně, co? Jo, no to nevadí teďka, to nebudu řešit. Hlášení po misi. Jo, vidíte, za Alonsona jsme hráli a už má najednou Bčko, jo. Tak, já vám děkuju a mějte se krásně, pojebová, čus čus. Music high.